Zdar tady Staroida, vítám u dalšího videa, právě jdu do práce a stojím tady na semaforech, takže je příležitost natočit video, který jsem chtěl natočit už včera. Týká se blížících se evropských voleb a nějakých mých myšlenek na to, rozeberem si jednotlivé strany, jaký mají kampaně, jaký mají šance a tak. Já jsem profesionální politolog, lol, takže se dozvíte samý zaručený informace. Tak jdem na to. Tady možná budu stát dvakrát, proto si říkám, že třeba si jdu natočit video, protože mám víc poznámek, takže to by za jízdy moc nešlo. Takže tak, evropský volby se blíží, dneska máme 16. dubna, to je až někdy na konci května, ještě si musím založit voličský průkaz. A já mám tady pár věcí, o kterých chci zmínit, nejdřív řeknu, proč dává smysl volit vůbec v evropských volbách, potom se podíváme na ty jednotlivé strany a pak s tou uděláme nějaký závěry. Hele, proč dává smysl volit pro mě v evropských volbách? Jo? Jedna otázka je toho vlivu jako na tu Evropskou unii, který, kdo to sleduje, tak ví, že je hodně slabý až mizvej, protože to hlavní rozhodování má Evropská komise a rada asi, nevím přesně, jak to tam je, čili to jsou lidi, který my přímo nevolíme, plus tam mají velký vliv lobbysti a ty zákulisní praktiky, do kterých taky nedošáhneme, plus pak úředníci bruselský a tak, který nastavují parametry a ten parlament to zase tak jakoby neovlivní. Ale máme jakoby příklady, který můžou ukazovat, že to nějaký smysl má. Příklad třeba dobrý je Zdechovský z Lidovců, Tomáš Zdechovský, který ho sleduju. A obecně lidovci, kteří dotlačili do Evropské unie vlastně téma toho jednoho času, změny času, což bylo takový téma lidovců i tady u nás, pak to dotáhli do té Evropské unie, ale nebyli to jen oni, protože to bylo téma, který chytlo prostě mnohem víc politiků ze všech dalších zemí a dokázali to protlačit někam dál. Další věc je třeba, jak se Zdechovský tepe za ten případ toho kamionáka, u kterého našli ty migranty a byl začlený ve Francii a přitom prostě mu to nemůže, takže jakoby sice to nemá žádný moc jako efekt, ale je vidět, že když je někdo fakt jakoby hodně aktivní, tak to může mít nějaký smysl. Stejně tak se Zdechovský, když se hlasovalo o článku 13, tak pak tam dával nějakou námitku, že to hlasování probíhalo jakoby špatně. Takže by se to mělo udělat jakoby znova. Ale to nějak se celý vyšumělo, takže mu to asi jakoby nevyšlo. Jo. Takže jakoby aktivní lidi, kteří tam už reálně volíme, tak dává nějaký smysl. Jo. Takže Tomáš Zdechovský je na tohle třeba dobrý. No. Další příklad jsou třeba Piráti, kteří se jakoby chystají u nás jakoby být úspěšný a jako v celé Evropě nějak tak kandidujou a pomýšlejí si třeba na svoji vlastní frakci. Jo. Takže to je zase příklad, který by mohl fungovat, že by Piráti měli vlastně evropský takhle nějakou svoji frakci už nějakou jakoby vlivnější sílu. A vzhledem k tomu, jak obecně jsou aktivní a jak se učí jakoby tu politiku, tak si myslím, že by tam nějaký efekt mohli mít taky. To tady ještě někdo stojí na trojúhelníku. A další příklad jsou ty obávaný jakoby populisti, extremisti, jako třeba SPD a Salvini a tak, který pokud se dostanou do toho Europarlamentu a udělají tu svoji jakoby frakci, tak taky může mít nějaký efekt. Jo? Já si osobně myslím, že to jsou nýmandi neschopný, jo? Ale nějakým způsobem by to taky zafungovat mohlo. Jo? Takže z tohohle hlediska si myslím, že volit do EU jakoby ohledně toho vlivu jako smysl má. Další důvod, proč volit do Evropské unie, je to, že to má vlastně přenesený vliv na tu domácí politiku. Podporuje svoji vlastní stranu, takže ona pak má jakoby silnější mandát jakoby i tady, jo, tak přeneseně, záleží, jak to prodají. A zároveň se tím i, já to mám jako pozitivní na domácí politiku, no, že to vlastně propaguje nějakým způsobem Evropskou unii, když je vysoká volební účast, nebo když já o tom mluvím s lidma kolem sebe, že, takže stojím dál. Když mluvím s lidma kolem sebe o tom, tak jakoby propagují tím tu Evropskou unii nějakým způsobem. Pak posledně ví, jakoby proč dává smysl volit pro mě, to je to, že nějakým způsobem věřím v tu myšlenku Evropské unie, v integraci a spojení, ne jakoby v okolíkování těch svých jakoby hranic a uzavřenost, ale nějaká otevřenost, jako s mírou třeba, regulovaně, víc či míň, to už je o té diskuzi a o tom, jakoby který hlas je silnější, ale jako tohle se mi líbí, takže v tu chvíli prostě dává smysl takhle jakoby projevit ten tu svoji víru tím, že se na tom budu podílet, jo. Za mě evropská ideální Evropská unie je, když se posunou ty kompetence zpátky těm národním státům, protože to si teď ta doba žádá. A zároveň vyřešit nějak zreformovat Evropskou unii, příklad dotace, aby byly prostě rozumnější, tak jak to říká Zdechovský třeba.
prostě na rozumné věci, ne na podporu vlastně podnikatelů, ale infrastruktura a já nevím, školky třeba. No. A pak třeba takový ten příklad, že jsou dvě sídla, tak jenom jedno sídlo, jo? To znamená, jakoby dá to trošku jakoby na zem, aby to ta Evropská unie promluvala nějak obyčejným občanům a pak by tam byla nějaká transparentnost, jakoby, aby bylo jasný, jakoby, co ty politici třeba víc dělají, tak to, co třeba chtějí dělat Piráti. Takže tak. Co ty jednotlivé strany, jo? Já vlastně na tohle téma točím, protože se začínají objevovat prostě ty jejich billboardy, že jo? A nebo sleduju je na Facebooku, a takže to tam prostě takhle vidím a už to nějakým způsobem na mě útočí a to nějakým způsobem reflektuju, jo? Já tady mám každý strany, jakoby kde ideje vnímám, jakoby odkud čerpám informace o nich, ale to hlavní, kde čerpám informace, dá se říct o všech, je z médií, který sleduju, kdo mě zná, tak to asi jakoby tuší, ale můžu to stejně vyjmenovat. Kde to mám? Jo. Aktuálně CZ čtu, Respekt čtu, Info.cz celkem sleduju, odebírám na Facebooku, když mě tam kolikrát čtvou. ČT24 teďka docela sleduju v aplikaci, když mají nádobí, tak to poslouchám třeba nějaký blásí komentáře a tak. Takže to jsou ty jakoby moje mediální zdroje. Občas se mi dostane něco od jinut, z jiných stran, zvlášť díky komentářům pod mýma videama, takže občas si přečtu nějaký alternativní weby a tak, ale to moc jakoby nehrotím. Takže tak, ale pak, a každá strana pak má ještě nějaký jako na mě vliv další, jo. Takže si probereme jednotlivý. Máme tu ANO, kde teda je vnímám hlavně mediálně a nic jiného vlastně jakoby o nich nevím, jo. Já z tohohle hlediska si myslím, že to ANO jakoby na to prostě dost jakoby kašle, jo. Ani jsem nečet jakoby komentáře v tomhle směru, jako kdyby to nějakým způsobem vykládali. Žádnou kampaň nevidím, no fakt ne. Jediný, co jsem zaznamenal, že od nich odešel ten Telička, že jo, což se k tomu ještě dostanu. Jo. Takže z tohohle hlediska já to vidím tak, že to ANO prostě tyhle ty volby vypouští, že nejsou prostě důležitý, že to bude jenom pro formu, za málo peněz, aby se ušetřilo a radši těch uspěch v dalších volbách, takže v tu chvíli jako budou dost jako neúspěšný, jo. Záleží zase na volební účasti a nějakých skalních voličích, jo. Ale myslím si, že ty aktuální voliči ANO teďka tu Evropu nějak jako nehrotí, takže ANO jakoby budem dost neúspěšný s tím, že se tam nějakým způsobem dostanou. No. Další vemu z koalice ČSSD, tam zase to vidím přes média, zároveň ale jsem třeba viděl Zaorálka teďka v Otázkách Václava Moravce, kde byl docela dobrý, a trochu to vidím na Facebooku, protože prostě oni si platí sponzorovaný příspěvky a Facebook asi u mě ví, že sledují politiku, jak mě to tam cpe, že jo, ODSka taky a tak. Chytl jsem třeba nějaký někdo z mladých demokratů, že chce bojovat v Evropské unii jakoby za právo na bydlení, jo. Takže se mu tam všichni v komentářích vysmáli, jako, jak, jakoby, proč tohle řešit v Evropské unii, že jakoby se dá to mnohem účelněji řešit přímo tady, jo. Že to je prostě zase takový virtuální téma, to ČSSD fakt podle mě neumí vůbec prodat, to ani nemá, má nějaký program, znovu se hledá, ani to neumí prostě prodat, jo. Takže si myslím, ale myslím si, že se tam dostanou, že se zde, že přece jenom třeba i ten Zaorálek je dobrá osobnost, která to nějakým způsobem trochu prodá. Takže jako nějakým způsobem uspějou a nějaký mandát jako mít budou. Pak jsou komunisti, ty beru teda v rámci koalice. Tam zase jenom to vnímám z médií, kde nic moc ale nevidím, ale třeba jsem teďka chytl europoslankyni za komunisty na ČT24, když tam řešili Brexit a tak, a jako působila docela jako dobře a kompetentně, sice jakoby bych jí v životě jako nevolil, protože má jakoby ideologicky trošku jinde, ale jako působila jakoby v pohodě. Nakonec si myslím, že když se ty lidi dostanou do toho Evropského parlamentu, tak nějakým způsobem se tam jakoby otrkají a nějakým způsobem dokážou fungovat. Jo. Takže tahle ta byla zrovna v pohodě. No. Ale stejně si myslím, že budou mít úspěch malej a že se tam možná ani nedostanou komunisti, protože ta podpora jich prostě pravidelně klesá, což je super. Další jsou moji oblíbení Piráti, který chci podporovat. Ale jakoby zatím nevím, jakoby asi jo, ale prostě moc mě nepřesvědčujou, jakoby tak, jak měli úspěšnou tu kampaň do parlamentních voleb, tak tady jim to moc nevychází, no. Já jsem chytl, když zahajovali kampaň, to jsem si přímo sledoval ten jejich stream, kde tam vystupovali všichni ty jejich lídři, nebo ty čtyři, Kolaja, Gregorová, Peksa, a ještě, jo, tyhle tři tady mám, je napsaný, protože ty si tak nějak jakoby pamatuju, a oni to prodávají, jako mají hashtag Evropa potřebuje Piráty, mají nějakých 5 oblastí a 20 priorit. Ale prostě já, když jsem to četl, nebo i když jsem se teď na to koukal znovu včera, tak je to prostě strašně takový, jakoby, strašně nekonkrétní. Evropa potřebuje upgrade a svobodu a chtějí prostě zastavit dotace, já nevím, zemědělským podnikům a tak. Ale to jsou takový kolikrát nekonkrétní, jakoby, věci. A moc mě to jako nějak, jako nepřijde, jakoby,
kvalitně podaný a tak. A hlavně při tom zahájení kampaně, když tam byl ten Kola a ten jejich jako líder, který ho zvolili v těch primárkách, což já hodně respektuju, ty pirátské primárky, vys hříb jak dopad. Tak prostě on tam byl úplně nejmarnější z nich, prostě úplně bez nějakého zápalu, neměl to pořádně jakoby připravený, mně přišlo, tak to jako to tahal z paty. Za to, když tam mluvil třeba Pexa, tak to bylo vidět, že ten si to několikrát čet před zrcadlem třeba, ten to tam vysázel a byl jako přesvědčej. I ta Gregorová, ta jako co je ta předsedkyně těch evropských pirátů, tak ta je jakoby docela sympatická, jo, ale prostě když třeba vystupovala v těch tématech toho článku 13, a to jsem měl v tom svým videu, kdy jsem kritizoval tu jejich argumentaci, tak to přímo říkala ona, takže skrz to mě je trošku jakoby nesympatická, no. Ale jako dejme tomu, měli by zlepšit tu kampaň. Tyhle, to už to jim po třetí, what the fuck? Pak je samozřejmě vidím v médiích, teď jsem chytl, jak byl Zaorálek v těch oteskách Václava Moravce, tak tam byl i Ferjenčík, který mě jakoby bavil, on se nějak začínal zase chlapec taky otrkávat, já už jsem víckrát psal jich na jejich Facebooku, že by měl zlepšit svůj projev. A docela tam dobře jel do Zaorálka, jakoby ne nějak ani vyloženě trapně, když už to bylo jako na hraně, ale jakoby dost jako, tak jako asertivně nebál se toho, jo. A v Zaorálek to je jakoby těžká váha, takže jakoby měl dobrý tam připomínky, docela zafungoval dobře, tam mě bavil. A tam ještě tam byl, kdo tam byl, se SPD, jak se jmenuje nějaký, no ten byl marnej. To vím, že to je monopsený. Pak na Facebooku Pirátu sleduju, jakoby Českou pirátskou stranu sleduju Hřiba, Bartoše myslím sleduju, ten moc ale nepíše, nebo možná ani ne, to sdílí Česká pirátská strana. Teď jsem začal sledovat Michálka, protože prostě hlavní troll pirátský, prostě ty jeho přesvědky jsou fakt jako vtipný kolikrát, takže mě to baví čistě z tohohle trollingu. A tam vidím, co řešejí, teď tam nedávno propagovali, že mají vizi jakoby pro školství, což je teda není evropský. Pak hodně řešili samozřejmě článek 13, jako až hystericky úplně. Takže tam to nějak sleduju, teď tam zase sdíleli něco dalšího, co bylo teď posledního, že chtějí podporovat hodně Erasmus a tak. Takže jakoby dál tlačí tu svoji kampaň a nějakým způsobem se snaží, jo. Takže já si myslím, že jakoby úspěch budou mít, protože teď mají vysoké preference obecně, takže budou mít, ne, mohli by mít lepší úspěch, kdyby to líp prodali, bude to taky střední úspěch. Kampaně, protože ta kampaně je taková jako nevýrazná, možná šetří prachy a já nevím, billboardy nebo něco napálí až na poslední chvíli, což je validní jako taktika, to se mně nevadí, jo, ale je to prostě takový nic moc, no. Když to ale dobře uhrajou jako tu svoji, jakoby tu značku, sílu ty své strany a zmobilizujou svůj voliče, tak můžou uspět docela dobře, si myslím. Pak tu dál máme ODSku, to zase kromě médií, jsem někdy na Facebooku chytl, že sdíleli nebo něco nějakou svoji příručku k volbám, nebo oni mají něco nějaký, jakoby ten svůj volební program pro ty evropské volby. A mně se to líbilo, když jsem to čet, jo, protože jsem to čet i v souvislosti s tím, co měli lidovci tehdy, a který taky mluví o nějaký reformě, chceme lepší EU, ale ODSka, ty vlastně taky chtějí reformovat Evropskou unii, ale přímo i v tom programu, tam je docela dost vidět, jakoby jdou tam víc do detailu a fakt jsou jakoby v tom radikálnější. Jo, nechcem euro a další věci. To jsem to tehdy projít, to už ani jsem se nechtěl znovu koukat, abych to tady nějak vyjmenoval, jo. Ale prostě stejně ten materiál hodnotím, že si ho skoro nikdo nepřečte, jo, to je takový na prd, jo. Potřeba je prostě první signální ta kampaň, jo, kterou už teďka rozjíždí, jo. Ale jakoby vidím zatím, že to má nějaký solidní základ. Teďka mě začíná spamovat na Facebooku jejich kampaň, sice nikoho z nich nesleduju, ale prostě sponzorovaný příspěvky mi tam lezou. Takže co jsem chytl tehdy, že Fiala, když zahájil tu kampaň, tak mají takový to srdce z takových jakoby síťovýho grafu, udělaný srdce velký měl někde. Takže teďka sdělili příspěvek, že jakoby podporujou Izrael, takže měli tam židovskou hvězdu zase z toho síťovýho grafu a že prostě to drsně podporujou. Pak se tam lidi ptali, jestli podporujou ambasádu v Jeruzalémě, takže tam Zahradil psal, jo, podporujeme a tak, jo. Takže jsou hodně jako proizraelský. A začaly mě chodit příspěvky přímo od Zahradila, že jo, což je teda jejich líder zřejmě. A tam mají už nějaký takový ty hesla, ale měli tam nějaký jedno heslo o nějakým právu nebo něco a já jsem tam hnedka psal, co to je za dementní heslo, jako že to vůbec nefunguje, vůbec nechápu, co to je, jako co to tím chtějí říct, jo. To je takhle jako nekonkrétně. Takže se snad jakoby jim takhle radím, no, tak jako, když jsem ten odborník. Takže to třeba jakoby zlepšej a nějakým způsobem se snaží, ale zase, je to zatím je Facebook, billboard jsem nikdy neviděl. U nich si myslím u ODSky, že taky budou mít dobrý úspěch, jo, protože sice mají teďka trochu, jsou na tom hůř než třeba Piráti, ale podle mě ten jejich evropský program je jakoby solidnější a dokážou zmobilizovat ty svoje voliče. Takže zase nějaký střední úspěch,
protože obecně mají dobrý trend, ten program je silný, jsem říkal, ale musí dotáhnout víc tu kampaň. Jak to prostě, aby byla od A do Z až do konce, jo, aby to nějak neklopítalo, což je obecně pro všechny kampaně. Pak tu dál máme Lidovci, který sledují taky dost, jo. A úplně ze začátku jsem si říkal, že budu volit Lidovci kvůli Zechovskýmu, ale nakonec jsem to přehodnotil, jo, protože chci podpořit ty Piráty a zároveň ten Zechovský se mě vyjevila nějaká jeho taková minulost kontroverzní, zároveň i to, jak ho dlouhodobě sleduju, tak se mě některé jeho kroky vadějí, jak komunikuje, jo, jak jakoby přiživuje různé takové jakoby hejt na islám a tak, jo. Tak jsou to křesťané Lidovci, no, tak dobře. Takže média, pak na Facebooku jsem sleduju Bělobrátka, myslím, že jsem to ještě nezrušil, když teda už teďka skončil. Měl jsem dlouho Jurečku, toho jsem zrušil teďka po nějakých příspěvků o manželství homosexuálu. Prostě jsem si vědomil, že už jsem ho nějakou dobu nechtěl sledovat. Zdechovskýho hodně sleduju, ten mi leze hodně, protože já mu hodně tam kolikrát jsem komentoval. Nevím, jestli tam jsem jako přední fanoušek. A, takže mi to tam cpe furt na zeď, Facebook. Takže jakoby tu jejich kampaň znám, jo, že chtějí reformovat Evropskou unii, hashtag chceme lepší EU. Mluví o tom, že dotace chce jen ty potřebný, chce jenom to jedno sídlo, když tam psal, když měl přímo v příspěvek v takhle facebookové, instagramové, že teda jenom jedno sídlo, tak jsem mu to chválil, že to je prostě úplně geniální jakoby slogan, který prostě fakt jakoby je úplně jasný, o čem to je. A pochopí to úplně každý, jo. Tak on mě psal, to není jenom slogan, to fakt opravdu chceme, tak jsem říkal, jo, jasně, jo, dobře, v pohodě. Why not? Jo, takže jakoby tu kampaně jich znám a je taky jakoby podle mě je hodnověrná a oni podle mě ten svůj úspěch nebo tu svoji práci, ale to je zase moje bublina, že jakoby je víc sledu, ale že to prodává jedni z nejlíp, jakože je o nich nejvíc slyšet, o Svobodovi, jo, o Šodrova, kde je ten další. A Zdechovský, tak je prostě o nich slyšet, Zdechovský byl teďka, já nevím, na Barandově, u toho Soukupa a tak, takže prostě o nich jakoby vidět je, jo, ale nevím, jak to zafunguje, jo, myslím si, že ale úspěch budou mít, nějaký malej, že se tam třeba zase 2-3 dostanou, hlavně to táhne ten Zdechovský, si myslím, ale je to prostě malá strana, musí zase zmobilizovat, tak uvidíme, jak jim to teď bude pod novým předsedou fungovat, pod Výborným. Už se blížím ke konci, no, trošku. Starostové a TOP 09. Ty jdou spolu do těch evropských voleb. Kromě toho, že teda vnímám nějak v médiích, tak to je jeden z těch billboardů, ze dvou billboardů, který jsem chytl. My billboard společně pro Evropu, jo. Jestli jste ho viděli někde, já to vidím na D10, když jezdím do Prahy, tak je to takový modrej styl, hodně takový komiksový styl, kolega v práci to připodobnil něčemu. Nějakým takovým Che Guevarovským propagandistickým plakátům, jo, až taková ta jako grafika. Jo, oni tak jako vzhlížejí takhle někam jako do dálky, je tam Pospíšil a Farský, myslím, kde je za starosty. Takže mají tam jakoby společně pro Evropu, že jsou teda oni dva, je to tam snad někde napsaný, stán plus 109. A pak tam mají jako 5 hvězdiček, jsou to ty evropské hvězdičky a 5 hvězdiček jako rating, jo. Takže prostě ten billboard jako takový se mi fakt dost jako líbí, jo. Sice je to čistě zase první signální, jenom o tom, jenom informace, hele, kandidujeme spolu. Ale jakoby je dobře udělané, jo. Takže jestli takhle budou mít tu kampaň nějakým způsobem konzistentní, tak jakoby to může zafungovat, jo. Ale to se uvidí, no. Takže kromě billboardu ještě sleduju trošku na Facebooku, protože sleduju ty Piráty a Hřiba sleduju ještě u Pirátů, jsem neřekl vlastně. Jo, to jsem říkal. Asi. Tak teďka tam měli tu pošťuchovačku s Pospíšilem a s tím, že nechodí na ty jednání koalice, média to tak jakoby docela dobře zpracovali, protože jsem četl samozřejmě ten dopis Hřibův a tak otevřený a reakce Pospíšila byla fakt ubohá ve smyslu, jako nechápu, proč primátor píše koalici dopis, když spolu jednáme. Jenže on to nepsal tý koalici, on to psal tomu Pospíšilovi, protože Pospíšil nechodí na jednání koalice, že jo. Takže prostě ten Ferjenčík řekl o Pospíšilovi, že to je podrazák, docela mu narostly koule, to vypadá tomu Ferjenčíku, jak jsem zmiňoval. No, takže podrazák nevím, ale je to prostě takový jakoby hád politický, no. Ten Pospíšil mě není moc sympatický. A jak dopadnou? Asi můžou trochu uspět. Tím, že se spojili s těma starostama, který mají taky nějaký teďka hype trošku, tak nějaký malý úspěch tam by mohl být. Díky tomu spojení, ale musí zase mobilizovat. Kampaň nevím, jak moc úplně pomůže. Je to přesně to, co ukazuje ten billboard, že prostě jenom ukazují, že jsou takhle spolu. A že to je ten brand toho TOP 09 a starostů a Pospíšila a Parskýho nebo koho, kdo tam je. Tak, jakoby to podle mě stačí, že ta kampaň musí být jenom, aby udržela tenhle ten feeling, jo. Další témata tam jako přidávat, nevím, jestli dokážu vůbec něco jako kvalitního, silného vygenerovat, jo. Ale třeba jo.
Poslední, no, ještě pak vemu ty malý strany jako Hlas a List. Poslední, SPD. Nevynechal jsem nikoho, myslím si, že ne. Bych to mohl spočítat, ale to nechci teďka zajistit. Tak jo, takže SPD za svým hlavně z médií. Ale pak jsem chytl i billboard, který je když u Černýho mostu, když je vyjíždím z Prahy. Tak měli, nejdřív na tom místě byl billboard, že jako Tomio, něco v Česko v Evropě, nebo něco, že oni mají tu trikoloru a musel tam být vidět Česko a nějak, jakoby to vlastenectví tam bylo, nebo jakoby ten nacionalismus ve smyslu, jakoby Česká republika first. Tak tam byl jen Tomio, ale pak vlastně on musel odejít z té kandidátky, protože zjistil, že kdyby ho lidi vykroužkovali, tak se on dostane do Evropského parlamentu a musel by odejít z české politiky, jo, protože to pak šly komentáře na Facebooku, že lidi by kvůli tomu volili SPD, čistě kvůli tomu, aby mohli vykroužkovat Okamuru do Bruselu. Takže on se toho jako vzdál, že chtěl jako podpořit tu kandidátku, ale že tam teda jakoby nepůjde. A takže oni vyměnili ten billboard a teď tam mají billboard, kde on je se Slepen a se Salvini, se Salvinim a mají tam, zase nevím, co je ta hláška, jo, ale je to prostě čistě, je to tahle ta jednotná fronta, ta frakce, která se chce takhle spojit a vyjednávají to právě i ty další populisti. Takže tam jsou takhle jakoby spolu. A já jsem si myslel, že tohle je, jakoby, že tohle fungovat nebude. Pauza. Myslel jsem si, že to fungovat nebude, ale kolega v práci mě tak jako přesvědčil, že jo, že tohle jakoby ty voliči pochopí, SPD, jo, že jakoby tohle je dobrý program, jo, ta jednotná jakoby frakce, tohle ta jakoby kritická vůči Evropské unii, až jakoby exitová. Takže tohle je jakoby ten jejich program a já si myslím, že to je jakoby dobrý, jo. Takže když se jim tohle podaří jakoby udržet, podaří se jim zmobilizovat těch voliče, který nevím, jak tu Evropu chtějí řešit, tak si myslím, že se tam taky dostanou, jo, že nějaký malý úspěch budou mít. Takže z těchto stran, já jsem řekl, že se tam vlastně všichni dostanou, kromě komunistů. Takže asi tak si to myslím, každý bude mít nějaký svůj malý kousíček, no. A pak jsou taky ty malé strany, jo, jako ten Hlas, Teličkův a List, Soukupův, který ještě existuje, ani nevím, jo. Ale prostě já si říkám, co si vůbec jako myslej, jo, nebo jako... Být přece ty musí být soudný a musí být jasný, že to je úplně naprosto bez šance, jo, třeba ten Telička. Jo, já si myslím, že to je myšlený, že vědí, že se tam ani náhodou nedostanou a že to je čistě jenom o tom jako přiživění se na těch volbách a na tom jakoby na tom příběhu, že odešel Telička z toho, ano, že prostě chce jenom jakoby zůstat takhle v mediálním prostoru, aby pak mohlo to zúročit prostě potom dál v české politice třeba, jo. Že to prostě jen takhle zadarmo prostě nějaká prezentace, udělali si jakoby, mají zajímavý logo, takový jako dobře udělaný, ale jakoby jednoduchý hodně. A mají pak jakoby kampaň na Facebooku, která není tak drahá, takže zůstane v nějakém takhle povědomí, jo. Ale zase platí, že jsem viděl teda v tom zasponzorovaný příspěvek teda od Teličky, kde je vyfocený na pozadí je nějaká budova bruselská. Tak jsem tam psal, že to je úplně nejlepší fotka politika, kterou jsem v životě snad viděl, jo. Vždycky ty fotky, ty křičovitý úsměvy a falešné emoce prostě a jednoduchá grafika, prostě všechno to je špatně, jo. Nikdy jsem neviděl pořádnou fotku, jako jo, celkem jo, ale ta Teličková fotka, tak tady máte, jestli se mi ji bude chtít přidat. Taky prostě tak vypadá fakt jakoby uvěřitelně, teďka jakoby přesně odpovídá tomu, co chce asi jako sdělit. Ta emoce tam je prostě dobrá. Jo. Jo, ale jak říkám, tyhle nemají vůbec šanci a dělají to čistě jen proto, aby udělali si nějaký mediální zářez. Tak jo, to by byly ty jednotlivé strany. Tak jak na mě působí v tuhle chvíli, uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet. Prostě to tak nějak se nebudu sledovat, protože to sleduju. Pokud to sledujete taky, tak samozřejmě vy můžete sdělit své názory na své oblíbené strany a tak. A teď nějaký závěry v tuhle chvíli, který jdou udělat v první fázi téhle kampaně. Jo. Právě co se týče kampaní. Ta kampaň podle mě funguje. Ale jenom když je prostě fakt jakoby excelentní a jakoby fakt dobře, hodně silná, jo, protože ty volby jsou nepopulární a to vytváří ten náhled na ty kampaně, že jsou prostě jakoby o ničem a furt stejný a tak. Takže ta kampaň může fungovat jen, když bude fakt jakoby silná se silnýma heslama a tak, jo. Víš něco jako ten Zichovský a ten jeho sídlo, nebo SPD a to, že chtějí mít tu společnou frakci. To jsou prostě takový jakoby klejmy a poselství, které jsou prostě jednoduše pochopitelné a dají se prodávat. Měli by je pak opakovat prostě v médiích a furt to jakoby recyklovat, aby to prostě se zažralo do mysli těch lidí, no.
u těch evropských voleb, ale to je díky té nízké volební účasti, si myslím, že je mnohem zásadnější ta mobilizace, jo. Takže víc zafungují strany, které mají nějaký hype, které mají nějaký solidní jádro, což jsou ale ty strany, které třeba vznikají od spora, jako jsou Starostové nebo Piráti. Kampaň pak stačí jen taková, jako že se snažíme, musí mít nějaký standard, aby to jakoby, aby nevyvolali pocit, že prostě na to kašlou, jako třeba ano, na to kašle. A musí vytvořit jako pocit, že ta strana, že je kompetentní jako celek, jo? Že to prostě nějakým způsobem dává smysl, jo? Prostě mobilizace. Zásadní vliv mají média, jako vždycky. To je dneska, je to mediální doba, jo, po všech směrech, jo. Za vším hledám teďka, vidím a vždycky jakoby vliv a sílu těch médií a to, jak to přetváří, jo, a vytváří. Velká otázka je, jestli v těch médiích budou kolovat nějaký velký témata, na kterých se můžou ty politici přiživit, nějak se k ním vyjádřit a nějak to udržovat v kurzu. Příklad Brexit, jo, to je teďka fakt velký téma a zasahuje teď už i do voleb. Pak třeba Německo a Francie, to je jejich spojenectví Macron a jeho nápady levičácký a tak, jo, a dění prostě v těch evropských zemích. Když se vygenerují tyhle velký témata, tak ty média je budou prostě živit, protože jim přinesou čtenost a může to jakoby zvýšit atraktivitu těch voleb. A pak další otázka je, jak ty média vytvoří jakoby platformu pro nějaký jakoby diskuze. Já čekám, že před těma volbama, že budou nějaký jako diskuze těch politiků. A když to dobře zpropagujou, když to udělám, tomu udělá dobrý marketing, když to nebude jenom na ČT24, ale prostě i na dalších jakoby televizích, nějakých prime timech, tak by to mohlo zafungovat dobře. A zase to je v synergii s těma velkýma tématama. Tak, to jsou závěry, poslední věc, volební účast. Myslím si, že bude trochu vyšší než třeba minule. Já uvažuji, kolik jsem říkal. Jsme se o tom bavili zase v práci, kolega tvrdil, že bude mít účast třeba 60%, jsem říkal. Nesmysl. Třeba 30%, že by mohla být. 30 a 40 jsem říkal, myslím, takže tak. Tak to je všechno, takže už konečně se najíždím na silnici, takže na dálnici, takže už bych ani nemohl moc koukat tolik do poznámek. Takže díky za dokoukání, nakonec jsem to zase nějak vytlačil, je to dost dlouhý, no, je to mrtě dlouhý, no. Pokud se vám to tak nějak líbilo, hoďte like, napište mi svůj komentář, co se to myslíte, jestli to bez řešíte, neřešíte. A uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau, papá se mi. Teď to je přesvícený. Tak se je náhledovky, no, přece ne. Já jsem na outro včera točil, ale pak jsem to nenatočil, tak to chce asi nový, no. Takže tak. Zdar tady Staroida, vítám u dalšího videa.